Dámy a pánové, buďte vítáni na zápase turnaje UEFA Futsal Cup 2009-2010. Napínavý sportovní zážitek vám přejí hlavní partneři klání Remoex, IG Service, Strabag, Erapak a EGEM. Ladies and gentlemen, welcome on UEFA 5-a-side Cup 2009-2010. On behalf of the main partners of the tournament, Remoex, IG Service, Strabag, Erapak and EGEM, let us wish you an exciting experience.